My ti dáme pusinku. Tak teď jsou na vážkách. Hlavinka. No to je všetko. Pozor. To by mohlo být pro mě, protože já už poslední dobou trávím večery místo v posteli u počítače. Pepo, počkej. A pořád tam něco lovím a lovím a lovím. Otočit. Konečně to máš jasný. Strom života. Otočit. Ať to drží sám. Ukážu počítačku, Strom života. tam zavírat před mnou. Už to natočte tak, aby to bylo, no, tak. Ty mě tam podešlete, ty ruky nebudou být. Forrest Gump. Král Šumavy. Eva Vlčková, jasný. Ježišmarja, teda ty máš teda všetky. Albert Einstein, Osterman, Rumcajza Manka. Hej, tak chci píseň. Ale tam je to dneska Venuše teda, Hej, tam chcel píseň, nebo? Ještě ženy rostro. Pěstounická Venuše, no to. Základy dobrý. Pěstounická Venuše je základ dobrý. By mě zajímalo, kdo bude sadit. Fon Hlavinka, no to bych chtěla vidět. Máš modrou Hlavinka nebude sadit. Ne, ona. To je naše. si dáme na pole. To je naše. Že jo, ukaž. To namnožíme. Ukáž, to je to háďátko. Velký dárek. Mají nasazený. To je největší.